A v tento moment tedy už by jsem chtěl přiznat kamion na dvou nohách. Je to náš gry, protože 30 kg nějakým způsobem nechal v minulosti. A co jsem řekl, že jsem nerad. Martine, skvělé antré, oficiální start. Myslím, že tak teď už je to 100%. Já bych se jenom podotknul, ty oslavy nebyl tak vážný, protože když se napiješ, tak... Cítíš moje dvě roky, kdy jsi sjedl 250 vajec měsíční a 30 kg masa, tak co si dneska snídal? Tak nějakým způsobem to do toho zkusíme dostat. Tady se bude měnit, co tady budou pneumatiky vlastně. Tak já bych vám ukázal, jak vypadá strombenská pneumatika, tady ta naše malá. Tak to se tady jasné, vole. Pojď, pojď. U 58-62, ať se dostaví, prosím, ke svému vozu. Tak to bylo všechno. Je tady 6 kamionů, je tady asi...